Waterford. Veruky, máš to pocit? Ježiš, to je úplně úžasný. Úplně jako pecka. A já se mi líbí, ten kámen, že jo, jak je to udělaný z toho pískovce asi. Tohle se ti líbí, jo? No jako líbí se mi to barevně, jak je to prostě hezký. Jak je to pískovcovitý. Prostě se jí to líbí. Prostě se mi to líbí. A hrozně se mi tady líbí tady ten výhled, ty kopce, jsou teda super. No ty ještě natočíme, no. A ty tamhle ty, no. Ty zdi, na který se nedá jít, bohužel. A tam bych šla, to je krásný. Ty hřebenek, no. To musíme vedu do Číny. To na čínskou zeď. Pojedeme na čínskou zeď. Pojedeme na čínskou zeď. Tak pojedeme asi příští rok na čínskou zeď. Jo. Jo, a jsme super. Super.